Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z s novým videem ze hry Cartel Tycoon. My se podíváme opět tady, řekněme, do nějaké Jižní Ameriky nejspíš, co jsme. Já možná trošku slubím hudbu, ne? Wow! Ta hudba se zesílila v menu sama od sebe, zajímavé. OK. Je zajímavé. No dobrá. Jo, ona je, jo takhle, když je to zapauzovaný, tak se stlumí, ale když, OK, ještě stlumíme možná celkově. A já jsem právě koukal, že na záznam, na video, že to bylo docela nahlas. No, každopádně, co se bude dít dnes? Dnes bychom se mohli pustit do zabrání tady nového území nějakého. A jak to provedeme? No, na to se podíváme. Já tady mám workshop, tahle plantáž. Tady máme strašně moc místa, ale nemáme to kam. Tady je plno a tady je plno. My to nemáme kam vozit. A my to vozíme teda do toho, do... Na... Ten přístav, tyjo. Ale... Můžu já tady postavit zeleninu? Jako můžu, ale nebude to... Tady je zelenina. Počkej, to je, jo, to je dosah toho. No je to, všude je 30%, tady není nikde nějaký aspoň 60%. To je docela slabé. Jako mám to tady, no, jako mohli bychom tady udělat další, ten další nějaký, co? Hele, já to zkusím, počkej, kolik to bude stát ve výsledku, počkej, kde to tady je, rezidence, ne, farma, produkce, komunikace, tady komunikace, skladiště, no, můžeme to znajmout za, ty já si říkám, že by, to, by se mohly ty ceny možná lišit, ne, v rámci jako, já nemám peníze. V rámci legálních a špinavých peněz, že by to třeba špinavých mohlo stát víc, nebo legálních míň. No dobrá, no tak tady postavíme nějaký skladiště a najdeme tady farmy aspoň na jídlo. Ono to nebude efektivní, ale co se dá dělat, já potřebuji to opium nikam dávat, jako. Nebo ho můžu vypnout? Když mi se líbí aspoň, že to jezdí do těch, do... Na to letiště, ale to je daleko. Tak to dáme sem. Tyjo, to bude drahý. Dáme to sem. A že to nemá. What? Cestu? Ono to musíte propojit, i když to ono, jo, to je to, to on se mi vždycky mate tady. Vy když stavíte takhle, tak ono to vypadá jako, že to je napojený na to, jo, tou tečkou tam, kolečkem, ale ono to není úplně napojený. Tak, zeleninu chceme. Počkej, tady máme opium, že jo, tady je nějaká efektivita na opium. To proč ten počítač, až to postavil tady? No tak si dáme sem. Tady není. Hele, dáme si to sem. S tím, že... Tady uděláme cestu, že jo? Takhle uděláme to, takhle uděláme. Třeba tři tady budou. Tak, nebo dvě zatím a uděláme, pak třetí. Můžeme postavit cestu... Takhle odsud k tomu a můžeme postavit odsud k tomu, tak stavte to, jsme bez peněz, to je výborný a pak tady budu muset postavit ještě dílnu, production, workshop, počkej, já nemůžu dělat workshop, a co je tohle? Wait, wow, ta hra mi to zakázala. oni mi to dovolili jenom v rámci... oni mi to dovolili jenom v rámci... Toho. Jak se to jmenuje? Tutorialu. OK, zajímavé. No a teďka další věc ještě. Já potřebuji najmout nějaký lidičky. A to uděláme tady v kasa. Recruit lieutenants. Lieutenants, jak by řekli Britové. Potřebuji nějaký, kdo mi bude hlídat někoho levného. Tenhle je free zatím. Tak tenhle bude stačit. Rekrutujeme tohodle, ti jsou docela drazí, ale... Co má za abilities? Make a deal, dried cannabis. Zajímavé. Ten může pohnout akorát a tam má opium. Opium, chceme opium, co má? Access to workshop, unlocks workshop. 1. Oh, shit.
OK. A to je až to je další perk, to já teďka nemůžu. A ta vypadá docela dobře. No empty cartel slots available for this rank. Oh, oni jsou moc to, oni jsou moc jako dobří. Oh, right. Dobrá, tady máme borce. A já ho pošlu sem. A tohle borce pošlu sem. Tohle borce pošlu sem. Tohle borce pošleme sem. Co nám sice vezme ten bonus na to opium pěstování, ale to se toho přežijeme nějak. A tohle borce vezmu taky do rezidence. A s těma dvouma pak zautočíme, zautočíme tady na tuhle tu oblast. Tak. Protože třebujeme rozšiřovat své území, že? Waiting for construction money to arrive. Oh! Ono to čeká na prachy, že jo? Oh, počkej, jakže se to dělá? Jo, ono to musí být pokrytý tou rezidencí. No počkej, a jak to udělám, když to nebude pokrytý rezidencí? Haha! Wow! Zapauzujeme. Oh, já to musím... Ne, počkej, já to můžu, možná můžu udělat ručně, ale to teďka asi... Bude to udělat ručně? Máme tady nějaký prachy? Já tady nemám prachy, já tady mám 1100, tady mám... Tady nemám vůbec žádný prachy. Tohle je zase zajímavý systém trochu, že vám to nevezme ty prachy hnedka. Ale... Ale... až je tam prostě čistě dovezete. Můžu já změnit teďka aktuálně... Nemůžu, co? Už za jaký peníze to uděláme. A kde mám všechny špinavý peníze? Oni jsou asi na cestě většina. Tady je 2300, oni jsou tak možná různě jako rozvezený. Ono to počítá úplně kompletně všechno. To je celý váš kapitál, který je různě rozesetej. Třeba tady máme 2100, tady máme 2300, tady na cestě je 2300. V téhle budově je 1000, tady je 300, jo, ve všech, jo. Takže ono to tak nějak počítá úplně komplet se vším, ok. Počkej, takže to tebe dáme do toho cirkusu znova a já budu muset našetřit prachy, no, než to vystavě, to jinak nejde. Teo, škoda, že nemůžu zastavit produkci... Škoda, že nemůžu zastavit produkci, jenom jako produkci, ale převoz nechat. Jde to? Počkej, ne, tohle je skladiště, teď já jsem debil. Ha! OK. No jasně, cancel. Teď já jsem vůl, teď tohle už je skladiště, boha jeho. Tohle je skladiště, tohle je plantáž. Já jsem furt měl na mysli, že ježišmarja. To je začátek, co? To je začátek videa. Dobrá, necháme to zatím být takhle. A tam to potřebuji 1000 peněz, to tam pak dovezeme. Hele, dva borce máme tady. Může označit nějak všechny? Ne, nemůžu, OK. Můžu to zapauzovat a můžu je poslat do tady rezidence, tady mají 3 power. My máme dohromady 8, oni mají 4 a 4. Move. Proceed. Move. Proceed. Tady je totiž pak nastává trošku problém, že každý má trošku jinou rychlost, takže... Jo, třeba tenhle má medium a tenhle je slow, takže ten druhý tam stejně dojde jako první. Dobrá, tak to máme teda vyřešený tohle sto, no vyřešený, tohle furt plný a těch nákladňáků je strašně málo, abych to potřeboval upgradeovat ještě na další, aby měli větší kapacitu, no. Taková strašně happy hudba, jako úplně se mi to sem nehodí. Ale mi se líbí ta písnička. To je já nevím, prostě se mi líbí ta písnička, mám ji rád, ale nehodí se mi se úplně. Ta hudba je trošku taková divná tady. A už se tady bojuje, už se to tady mlátí, že máme mírnou převahu, takže jakoby časem bychom vyhráli, jo, ale bude to trvat dlouho. Tady přijde druhý borec a bude to rychlejší. Takže... Bude fajn, doufám, že ty peníze v tom získáme, to by se hodilo teďka docela. Tam probíhají přestřelky nějaký. Takže to bude dobrý, to necháme bejt. No.
A máme nějaký... Hele, proč tohle skladiště jako nefunguje? Proč jsem to vypl včera? To nevím. Každopádně, tyjo, tady je spousta zeleniny a není to... Nemá to kdo kam odvážet. Tak šup, tento... oni to odvezou z farmy rovnou do skladu a ze skladu... Nebo z farmy do skladu, ze skladu do toho. Že to nevezmou rovnou do toho, no. Tak, tady vyhráváme. Dobrý, nemají nějaký posily, nemají... Tyjo, to tam... Řežou to tam, hoši, řežou to tam. Dobrá, dobrá, tady probíhá, tahle rezidence reziduje. Máme tady nějakého nového, ne, za 16 dní se odomkne další. To je hnus, jo, protože jako jediný způsob, jak teďka nabrat nový lidi, je někoho z nich upgradeovat vejš a jediný, kdo má teďka, jakoby, že našlápnu to vejš, je tenhle ten. A tenhle ten už začíná být trošku to, takže já mu možná pak přidám peníze. To budu se přidat hodně peněz. Large amount, 60 krásu, ok. A zkusíme vzít nějaký quest od nich. Zkusíme vzít nějaký quest, úkol, splnit, a nevím, co to je, co to dělá. Uvidíme, uvidíme. Tak tady je dobrý, že nebude muset projíždět přes město, takže ještě nebude muset řešit starostu. Abychom, 9 power, ty krásu, ten je silnej. Abychom ho... nějakým způsobem, nevím, si uplatili, ale prostě přesvědčili. Ta zelenina, jo, to je ten hotový produkt, to je PSM, OK. Letadlo tady letí, jej, s naším opiem. Muy bien, muy bien. Dá se kliknout na to a, wow, to je super, dá se kliknout na to a ono vás to přímo přesune. To je fajn, to se mi líbí, to se mi líbí. Tak, tohle za chvilku. Workshop 1 vynalezen, výborně, tak máme aspoň jeden. Můžeme vynalézt, máme plantáže, skladiště, laboratoř můžeme, ale to je drahý všechno, já potřebuji spíš vydělávat teďka. Asi spíš teďka udělat víc toho, co už mám. A pak... Ale zelení máme teďka dost, jako zelení se zdá. Já to můžu automatizovat, že bych teďka zrušil cirkus a udělal tohle a oni tam vyjedou s těma prachama. Tak na chvilku zrušíme cirkus zásobování, uděláme tohle. Tohle je takový jako trošku zbytečně mikromanagement, možná vím, že si na to stěžovali lidi trochu, na tyhle ty věci, že to je příliš mikromanažerování. Ale hold, to se nedá nic dělat, no. Asi takhle funguje tady, bohužel. Možná by bylo dobrý, kdyby do budoucna jako byly nějaké možnosti automatizace. Hele, už nás tady vyšetřují opět. Musíme zastavit provoz přístavu do prčic. Tak jo, ještě, že se to pauzuje a neruší se to komplet, jo. Kdyby se to rušilo komplet, tak to by byl masakr. My jsme neměli, to by nešlo asi úplně. To by asi úplně nešlo, ale vydělávám nějaký peníze. Trošku se to seklo, proč se to seklo, ta hra? To je ale vždycky dobře zatím. Tak, plantej ty farmy a skladiště jim tady přebereme ještě. Hoši, jak se jmenujete vůbec? Tony Quintero a Baltazar Pascal. Přezdívky Monstruo a Diablo. Hele, koho jinýho můžeme poslat na takovouhle prácičku než Monstrum a Diabla? Nikdo jiný prostě nic takového dělat nemůže. Tak, mohli bychom tady spáchat něco. Já vím, že nemáme moc peněz, ale abychom zvedli svůj ten teror bych chtěl snížit. It's a slippery slope once you start to sin. It's very hard to stop. No, rozhodně musíme zabránit tomu, aby se to dostalo na federales. Ono se to dá snižovat. Myslím, že přes starosty nějak. Si je zaplatíte a takhle. Tak. Tady ty sloty si zatím necháme volný, protože ty sloty budeme potřebovat to, že jo, na propojení s městem a s budovama ve městech. Co ten výzkum? Jak se dá rezidence ještě dál upgradeovat? 3 je nejvyšší, jo. Wow. OK.
Okay. Tak, to jsme dobili, to je výborný. Takže hoši, Tony dobí tohle. A Baltazar se vrátí zpátky. Tohle je rezidence, jo, musíme ji zapnout. Jasně, ty je zapnutá, okej, okay. Tady není, tady se to nefunguje. Tady je to. Jo, tady máme, tady je strašně opiatý, kráso, dobře. Stráva nic, zelenina. Zelenina tady a tady, to je, co jsem rád, ale nemůžeme stavět teďka. My nemůžeme stavět, protože nevlastníme ten region. To budeme muset řešit přes toho starostu, tyhle věci. Proč to zůstalo takhle, když jsem to zrušil? Ha? Wait, what? Ha, musíte odkliknout něco, okej. Okay. Zapneme to asi, produkujte, fungujte. Kam s tím ale? S tím produktem teďka? To je otázka. Ale přístav skončil. Zapnout. Přístav skončil, výborně. Tak, tohle zapněte. Výborně. Tohle zrušte. A dejte tam zase cirkus. Děkuju. Tak, to by šlo, tohle bude. No, teď je taková otázka, co tady s tím produktem. Opium za chvilku bude plný sklady opia. Tady máme teda prašule. Ale prašule tady nebudou věčně, že jo? Jako my můžeme to spojit s letištěm, ale to mi přijde strašně daleko, jako. Pak tady to budeme spojovat s tímhle letištěm, ale to nemáme dobít. To můžeme dobít vlastně, že jo? Počkej, to dobijeme, to je cesta. Ježišmarja, co blbnu. Jasně. Tony, preparado, jeďte tam, hoši. Oba, preparado. Vámonos, vámonos, muchachos. Jdeme na to, hoši, jdeme na to. To tady peníze, které musíme. Farma přestala pracovat, proč? Jsou tady peníze, které musíme vydělat. Máme nějaký, hele, dáme tady Salsa Club, zvedneme si trošku loyalty a pak se zeptáme nějakého toho starosty na snížení toho teroru. Protože to z toho skladiště to budeme posílat do sem. Můžeme upgradeovat dokonce ještě, upgradeuj to. Pošleme na to letiště, tak to je naše. To je naši, teďka to bude naše, hoši to zařídějí, Tony a Baltazar. Tak, ty jsi tady takový jako trošku zabitej, bohužel, ty jsi náš vrchní tady pěstovač. Ale, co se dá dělat? Horší to bude při, výborně. Horší to bude při nějakým, řekněme, převozu přes město. Protože tam se platí pak prachy, že jo, za to. Hele, ten Tony to zná ve městě, nebo na letišti, tak zůstane na letišti Baltazara, přesunem do rezidence. Já nevím, jestli tady vyloženě tyhle ty borce potřebuju. Každopádně tady zatím necháme. Ani nevím, jak jsem na tom s penězma třeba, jako kolik vydělávám legálních peněz. Profit. OK, minus 6,5 plus 1800 za měsíc, za rok. No jo, ale minus je jako, že to peru, že jo? Ty špinavý. Ne? Myslím, že jo, že ty špinavý jakoby utrácím za to praní, že jo? Tak to bude asi ono. Dobrá, tak to by bylo tohle z toho. Teď by to chtělo, hele, acceptance, výborně, teď by to chtělo si promluvit s, máš nějaký favor, jasně. My můžeme snížit teror, my můžeme, jo, to jsou ty government measure, my si můžeme zbavit toho, ono to jde. Enforces attacks are killing me, ok, to ne.
Ani money so much. Ještě si můžeme od něj asi půjčit. Hele, sníží mi teror. Což bude stát... Ono mi to sníží asi to, to loyalty, co? Of course. Můžeme začít nějakou blázivou historku o tobě. Okay. Ale taky to sníží respekt. Acceptance. No. Tak budeme chvilku ještě pracovat na tom, tom loyalty. Já ještě zkusím tady ve druhém městě něco spachtit. Já tady nemůžu nic to v cirkusu, jako nějakou akci. Proč má boha jeho cirkus takový prachy šílený? Deliver. Jo, ty jsi jako ve městě, pojď do cirkusu. Deliver prachy domů. No a teď uvidíte, že vlastně budeme přicházet o, tady to je. Když odstraníte to svého poručíka, tak budete ztrácet kontrolu a tady ztratíme kontrolu za 10 dní. Pokud se tam nepřesune nějaký prostě poručík do toho, který tam bude udržovat všechno, všechno v pořádku a nehodí je do latě, že jo. Mně přijde, že mi posílá všechny ty prachy, které já dávám do rezidence. Že mi je posílá... do toho cirkusu. Tak, my doručíme tady 9000. A ty už jeď zpátky, kámo. Tak, tohle nefunguje, protože to... Jo, ono to nefunguje, protože to nemá prachy žádný ještě. Tak on jim to, on veze ty prachy do toho. OK. tohle je dobrý, to se mi líbí, ale. Doručuje peníze z cirkusu do rezidence, i když teďka jede teda naopak. Ale má u sebe nějaký prachy, ne? To už nepíše, jo. OK. Dá se upgradeovat třeba přístav nějak, nebo něco, nedá, co? OK, musíme zkoumat. Já potřebuji rychle jít zprát peníze, máme docela špinavých peněz od něj. Tak, ten je tady. A má nějaký prachy? To je storage. OK, hele, víš co? Počkej, oni... Jo, ne, dobrý, to vám to za chvilku začne fungovat. Oni převezou ty peníze do rezidence a z rezidence to převezou do cirkusu. Co? Ne? Možná za chvilku. Až dovezou všechny prachy z toho. Hele, tak já to dovezu odsaď, tady není potřeba. To je takový ten trošku jako otravný mikromanagement, no. Ale nejde tam? Wait, what? Delivery? Už to tam dovezl? Jo, ono se to vlastně nezapne automaticky. Já furt čekám, že se to automaticky zapne a ono ne. Okay. A už tam veze ty prachy, no. A už je tam zase strašně moc peněz. To by přijde takový jako... No mi přijde, že on prostě odveze všechny prachy z tohohle do toho cirkusu, no. Můžete tady postavit nějakou budovu, Salsa Club, hele, na lojalitu, lojalita, kostel tu můžeme postavit. Oni stejně chtěli, abych vybudoval kostel, že jo, někde po Puerto Rocha, ale to chtěli v těch nových regionech, pak který Charitable Foundation, 65 000, upkeep 200. Founding a charity moderately increase loyalty, give loyalty on action, small. Kolik to stojí? 15 000, 20. Salsa, amusement park, Salsa Club už máme, to nebudu dělat znova. Dáme tohle a zaplatíme to ze špinavých peněz. Tak, ale musí tam dorazit ty prachy, takže teď by to tam mělo, když to zrušíme a budeme tam dovážet takhle ty prachy? Bude to? Nebo to tam dovezou automaticky? Chytá se to někde? Možná do Puerto Rocha to musíme dovíst. Asi. Přímo. Nevím, uvidíme, hele, uvidíme, učíme se. Učíme se. Tady nám vezou zeleninu. Tahle produkce funguje. Zeleniny tady je, opět tady je. Je krásný, tady je taky zelenina. Tu zeleninu vozej asi odsaď, že jo? Okay. Dobrá. Skladiště není úplně přeplněný, takže po nás policajti nejdou. A tohle to funguje a dovážíme opium na letiště a tady máme
Tady máme nějaký prachy, ty by měly vozit sem a tady máme docela dost peněz už. Tady už máme docela dost nějakých peněz, 8 tisíc, to pak můžeme vzít Baltazara, aby to eskuče, poslouchám. Oh no, DEA. Ah shit. Tady nic se najdou. DEA furt vás otravuje, protože takový ten první bod, který vás bude otravovat, ale policajti jsou horší, si myslím, než DEA. DEA vám přeruší na chvilku operaci, ale policajti vám zavřou ty baráky a musíte si je koupit zpátky, což je docela hnus. Jak poznám, že tam je dost peněz, tyjo? Zkusíme to dovíst stručně, protože čekat na to, to bude docela asi doba. Tisíc. Počkej, já nemůžu to vozit jenom do toho? Nejde to? Jo, jakože... Že to vozíme jenom do města. Bude to, teď to vyzkoušíme, počkat. Protože já jsem myslel, že musím mít přiřazenou každou tu special budovu, která je v tom městě na tu rezidenci, ale jestliže... Jo, on bude automaticky to předovážet. Ale to já možná nechci. To pak, až zase tam budou prachy, ono bude trvat, než ta loď přijede. Jestliže to stačí dovést prostě do toho města a ty ostatní budovy si z toho budou brát prachy, to uvidíme teďka asi, no. Trochu to zrychlíme, uvidíme. Hele, počkej, tady se něco děje. Pozor, tady na nás útočej. Oh no. Oh no, Baltazar a Tony musí... Vidím já, kolik je to síla? Nevidím, co? Kam jedou? Oh, jedou sem. Tony. Nejedou sem, tady to označený. Asi to je ono, že jo? To je to označený, kam budou útočit. Oh no. Uvidíme, kolik je to síla. Pět. OK, tak ještě, že jsem stáhl. Ještě, že jsem stáhl Tonyho. Okay. Jo, no a ten už chce povýšení nebo zvýšit plat. Já tě povýším, kamaráde. Harvest Interval Power. Já z něho nepotřebuji úplně nějakého silného, ale on bude farmář prostě. To je můj produkční borec. Harvest Interval. Boom, promote. 300, ty kráso, okej. Okay. Sicario. Sicario. Tak. Dobrá. Next. Nesklamu tě, kápo. To bys teda neměl. Kámo. Tak, tady vyhrajeme. Super. No a takhle by v podstatě asi probíhal multiplayer, jo? Budete posílat ty svý poručíky různě, utočit na něco. Oni mají různý, že jo? Jaký záseky drobní jsou. Oni mají různý akce, které můžou dělat, jakože útok nebo vypálení, že jo, nebo zavraždění dokonce a tak dále, takže tam jsou různé věci, co můžete dělat. Hele, tak si to nebere ty prachy normálně. Insufficient funds, no nebere si to prachy přímo ze města. To je, se mi nelíbí. Tak, dovezte prachy, to je škoda, to se mi nelíbí. By mohli brát přímo z města, ty z městského fondu. Výborně, tady se to řeže. Au, co to letiště? Au, no, my přicházíme za den, tam přijdeme o kontrolu. Preparado, budeme se dobít zpátky, oh no. Hoši, dělejte, sakrýš. Komu jistáš? Já mám burn building, můžeme unést někoho. Já předpokládám, že mi to zvedne teror, což se mi teďka moc asi úplně nechce dělat. Ale jo.
Kolik tady máme peněz? 5000. Oni dováží jen po 5000. On má jenom jeden nákladňák, musím upgradenout tu rezidenci. Vyzkoumat to. Tohle stavění je taky trošku otravný, no, jako ani to úplně ono. A když ho teďka odešlu pryč jednoho, tak to nevyhrajeme. Oni mají 4 oba. Nebo mají 9, ale jedna je tam za farmu, myslím, že. Farma jako taková má jednu power. Tony, okamžitě na letiště dělej. Ty jsi rychlejší, ne? No jasně. Tak, zpátky do práce. Není čas vokoumět tady. Prčit, stihneme to. 20 hodin. No shit, tahle trasa mu zabrala jednu hodinu. Oh no, tenhle kousek. Časy tady nebudou úplně nějak asi extra. Já jsem si ani nevšiml, kolik to mají. Jo, vlastně tam není žádná síla, to on bude. A teď to bude snižovat. 2 dny na full control. OK. To zase trvá, než to spadne dolů. Okay. A kdyby mě zajímalo, jestli, když nemáte plnou kontrolu třeba, jako teďka je to u nás, jestli má to třeba nějakou sníženou funkci ta budova, je pomalejší nebo něco takového. A teď se to mohlo označit, tu budovu. OK. Takže z toho města to musíme zase převést. Ach jo. Prčic. Losing control. Tak přijďte to nešlo tam. Mi připadlo. Jsi tak říkal, že to tam nešlo to. Tak dělej, dovez to tam. Hej, ono to nejde. Waiting for money to continue delivering from city Puerto Rojo to church. Hej! Tady je empty, what the fuck? Kam to zmizelo ty prachy? A, on už si to staví. Oh, ono si to vzalo ty prachy z toho. OK. Dobrá, tak to je další taková novinka. Dobrá, takže to stavíme. Oh shit. Jsem si zapomněl vypnout upozornění na follow na streamu. Tak Dave, díky za follow. To nic, ale to se, to je pro dnešek všechno, co tady chybí. Opium není? What? To je teda, jak to, že není opium? Ty vole, my nemáme opium. Já budu muset sem poslat toho joudu a sem najmout někoho novýho. Ještě ne, tady recruit tebe, Jesus Garza, abilities, demolish building, deliver, ok, recruit, výborně, Jesusy, hele, přesuň se sem, Escucha, ty se přesuň, sem a je to, pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, tak prosím dejte like. Nebo napište komentář, ale už na nás zase útočí šmejdi. A my, na rezidenci, A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.